Krásný ráno, druhý adventní den a my jsme oblečený, připravený do práce a teďka ještě máme chviličku, tak se jdeme podívat na adventní kalendáře. A tady už někdo hrabe, už si našel dvojku. Zase nejsi spokojený. Bába, tady máš jídlo. Tady máš jídlo. Rozbal. Co pak budeme mít dneska my? Tak kde je dvojka? Vidíš někde? Já to najdu. Já jsem asi slepá. Jo, vidíš. Rozbalím. Já si to rozbalím. Dvojčičku. Já zatím budu kameraman. Je to něco stříbrnýho. Špitky. Make-up. Eyeshadow, to jsou stíny. Jaký stíny? Stíny na oči. Kaž to. O, taková stříbrná. Chlupatá jako pavouk. O, to taky na ruku. Taky na ruku, jo? Jo. Tak si to tady obtiskni ode mě. Ne, ale já chci udělat smajlíka. Ne, žádného smajlíka, to není nakreslení. Teď to může vidět moje ruka. No. Máš? Málo. Tak to bude, to budeme zářit na Vánoce. Aha. Tak ukáž, počkej. Aj, koukejte. To dáme zase zpátky. Je taky. A už máme teda takhle dva. Já krásný. Já. To budeme zářit na Vánoce, to je nádhera, paráda. Potřebuju zase ten účes. Potřebuji do krámu pro tvaroh a protože si uděláme dneska štolu. Sušený nebo kandovaný ovoce mám, tohle mám všechno, akorát ten tvaroh mi chybí. Takže já se teďka oblíknu a běžím. Tak jsem doma z krámu. Mám nakoupeno a budeme teda dělat tu štolu. Já si vás otočím a tady mám takhle připraveno světlo, mám tady recept, mám tady všechno, co budu na to potřebovat. Je to jednoduchý recept, vlastně já když jsem četla ty recepty na ty štoly, tak se většinou musí udělat a měsíc se musí nechat odležet, aby do těch Vánoc jakoby změkla. Já mám takhle, nemusí se rozležet, nějakou tvarohovou. Dala mi recept paní, když jsem uklízela v paneláku. Tak jsme se o tom nějak bavili a ona říká, já mám tvarohovou, ta se může jíst hned. Takže vanilkovej cukr nemám. Prášek do pečiva, vajíčka, cukr, hladká mouka, ten tvaroh, nějaký tuk hena nebo prostě tuk, citronová kůra, hrozinky, oříšky, mandla,
kandovaná nějaká směs. A měly by tam být teda ty hrozinky namočený v rumu, ale já prostě ještě rum jsem nekoupila, ještě jakoby nejedu v tom vánočním módu. Takže jdeme na to. A tady ještě vařím polívku. Teda zatím jenom vyvařuju to stehno. Zastěrka nesmí chybět. Tak, já si teďka potřebuji vyndat váhu a mísu velkou na to zadělání. Recept budete mít napsaný dole pod videem. How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away? For good. Bliss is calling me. All is not true. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you. Never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. Mám hotový těsto. Je to těsto, který nekyne. Dělá se vlastně ta štola hned. Takže se jenom rozprostře na placku, pak se jenom přeloží. Dá se na plech, potře se máslem hustě, teda rozpuštěným. A pak se peče, kouknu na 150 až na 180, asi 50 minut, hodinku. A během toho pečení se ještě aspoň minimálně třikrát potře znovu tím máslem. Takže teďka jdu rozdělávat placku a tak. How can I feel the joy of being with you? Can I chase the pain away for good? Bliss is calling me. All is not true. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you.
It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. Santa baby, I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. The lights in the trees, the smell of chestnut boiling under heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was tingling over. Takže já mám takhle připraveno. A hodně jsem teda potřela tím máslem. Ještě, ono to musí jakoby vsáknout do sebe, to máslo. Ještě během toho pečení potřebuji minimálně třikrát. Potom, až se vyndá z trouby, tak se naposledy potřetím máslem ještě horká a hustě se posype tím vanilkovým cukrem s moučkovým cukrem. Takže teďka jde do trouby, holka jedna. Ten macek. Z půl kila mouky, takovýhle macek, ty brďo. Dobrý den. Dobrý den. Ochutnáš se mnou? Ochutnáš se mnou? Tak, první ochutnávka. Ty první. Já si to první ochutnám. Klidně. Pak jdu já. Ochutnej. Tak to je měkčí. To je ochutnávání. Drobeček, úplně nejmenší. Nejdušnější. Já nevím, pokud ty moje děti jsou. Poměrně. A já si teďka ještě půjdu udělat balíčky pro... Pro koho? Morče. Pro pana Mikuláše. Ne. Jo? Ne. A tím se rozloučíme. Krásný adventní čas.
A uvidíme se zase zítra.